Ahoj děcka, zdravím vás z Brněnské zoo, tady Michal jako vždycky. Vítám vás už na čtvrtém obývákovém komandovaném krmení. Tentokrát, jak vidíte, tak jsme se přesunuli k surikatám. Se mnou je tady opět Klárka, kterou možná znáte z komentka u medvědů kamčatských. A moc ráda vám o nich popovídá, už nemohla dospat a hrozně se na to těšila. Takže jestli máte nějaké dotazy, tak klidně sem s nimi, ptejte se. Užijte si to, Klárko, je to tvoje. Já jenom možná ještě na úvod zmíním, že kdybyste chtěli, tak zítra v neděli ve stories na Instagramu se můžete podívat, jak vypadá den chovatele žiraf, a v pondělí se můžete těšit na přímý přenos od sobu. Tak, Klár, je teď to tvoje. Takže dobrý den, já vás všechny zdravím. U našeho komentovaného krmení surikát. Naše zoologická zahrada v současné době chová 16 surikát. Je tam vlastně 13 dospělých plus teďka 3 dvouměsíční mláďata. Jak už to tak bývá u surikat, je vlastně alfa pár, který odchovává, takže u nás jsme vlastně začínali skupinkou malou, byly tam dva samci a jedna samička. Teď si říkáte určitě, že je to jinak, protože u všech zvířátek ostatních se vozí dvě samičky a jeden samec, ale u těch surikat právě to musí být přesně naopak, protože surikatí skupina funguje jako matriarchát. To znamená, že tam velí samice, a kdybychom vlastně dovezli za raz dvě samičky, tak by se nám poprali, ještě bychom mohli o některou z nich klidně přijít. Takže bylo rozumnější to udělat takhle. Ta naše samička si mezi těmi samci vybrala jednoho a udělala z něho tátu, a z toho druhého samička udělala strejdu. Naše samička je neuvěřitelně výkonná, takže vlastně během dvou let byla schopná nám tady každé tři měsíce porodit mláďátka. V prvním vrhu byly dvě, ve druhém byly tři a pak už si to hrnula po šesti. Takže naštěstí jsme schopni pořád ty malé surikaty dodávat do jiných zahrad a stále tady, jak vidíte, máme plno. A naše surikata je opět březí. Vlastně mláďata se narodili 17. února a ona už má zase pupík, takže je úplně neuvěřitelná. A navíc je teda zdatná v tom, je opravdu všechny odchovat, i když má šesterčata, tak je všechny odchová, a to nemá, že bychom jí dělali nějaké ústupky nebo něco. Prostě je to tvrdá holka bojovnice. Něco k jejich životu vám řeknu, že surikaty vlastně žijí na poušti, kde je přes den velký horko, přes noc hrozná zima, takže samozřejmě k tomu mají přizpůsobený kožíšek. Ten kožíšek, když se podíváte, tak není jednobarevný, ale je takový skvrnitý, a mají to většinou skoro všechny zvířátka v poušti. Ten kožich má vlastně funkci klimatizace, kdy těma tmavýma skvrnama se vlastně teplo a vitamíny ze sluníčka dostávají až na kůži, a těma světlýma skvrnama to zase všechno vychází z té srsti ven, takže opravdu klimatizace. Surikaty jsou šelmy, ve volné přírodě si dokáží ulovit i škorpiona. A vůbec to není tak, že by byli imunní proti tomu jedu, ale je to vlastně jejich mrštnost, která jim tohle umožňuje. U nás teda vlastně surikaty nekrmíme škorpionama, ale dostávají kuřátka, myšičky, a co mají teda úplně nejradši, tak vlastně jsou červíci nebo sarančata a cvrčci. To je jejich nejoblíbenější. Když se podíváte na ty mláďata, tak už taky krásně papají myšičky a všechno. Akorát jsou ještě hodně malinký na to, aby zvládli tu myš sami si prostě roztrhnout a vlastně vyžírat ten obsah. Takže jdou na to stykaně. A když si vezme nějaký dospělej vlastně to kuřátko, tak malej za něj okamžitě běží a to kuře jí vytrhne z pusy, aby vlastně, protože zjistí, že už to je natržený, a tím se vlastně krásně dostane k tomu obsahu, co je uvnitř. Tak já, Kláry, tady rovnou pojedu nějaký otázky, které tady máme. Mají jména? Všechny mají jména. Pamatuješ si je? Pamatuju si akorát rodiče, ty jsou Hakuna Matata. Perfektní. Kolik můžou mít mláďat? Tady byl dotaz. 2 až 6. Super. Tak to je zatím všechno z těch dotazů, co jsem tady zaznamenala aspoň. Ještě jsem chtěla říct, že třeba ta naše samička opravdu má svoje speciality, a když se podíváte na všechny ty surikatky, oni jsou vlastně rodinná skupina, a všechny ty surikaty, které nemají ocásek do špičky, tak znamená, že ho mají zkrácený od maminky. Jak je zoufale přenáší tam a zpátky, zatím ho vždycky zkrátí, a prakticky 90% lidí z těch surikat v tom výběhu má ten zkrácený ocásek. V tom je specialistka právě naše samice. Tak tady otázka, oni si kopou podzemní díry, proč? Jasně, tady vlastně v tom výběhu je
asi metr a půl písku. A kdyby jsme udělali průřez vlastně tím pískem, tak je to samá chodbička, je to jak mraveniště. Jasně. Už jsme to říkali, těch surikatů máme 16. Kolika let se dožívají? 15 až 20. Jasně. Jak často je krmíme? Jednou denně. Jsou často nějaké roztržky, rvačky, hádky ve skupině? No oni právě ani se moc právě neperou, ale je to tím, že je to prakticky skoro všichni jsou tam samečci. Snažili jsme se těch samiček zbavit právě, že mezi nima bývají často roztržky. A je to z toho důvodu, že vlastně každá ta samička útočí na tu alfa pozici, aby vlastně sama mohla mít mláďata, protože vlastně privilegium má opravdu jenom ta mamina. A když se stane, že třeba je duplicitní vrh, tak to šeredně schytá jak maminka těch druhých mláďat, tak i tatínek a všechny mláďata samozřejmě. Jasně. Co bychom dělali s mláďaty, kdyby je nechtěla žádná jiná zoo, tak se surikatami v tomhle odbytu problém nevýbá, ty bychom si nechali. Jak velké můžou být skupiny ve volné přírodě? No, ty můžou být až 100 hlavy. Kolik láží surikata? Tak 20 deka. To nevím, přesně půl kila možná. Uh-huh. Jak dlouho je matka surikaty těhotná? Jak dlouho je březí? Bývá březí 2 měsíce. Uh-huh. Super, děkuju. Kolik váží, když se narodí? Když se narodí, tak bych řekla, že nemá víc jak 10 deka. Je to takový tutík malý. Je to teda osrstěný mláďátko, ale slepý, uh-huh, hluchý, splátlý ouškama a té srsti opravdu málo, takovou hladionkou srstičku. A je to hodně malinký, je to skoro jak ta myška, když se tam válí teďka v tom výběhu, tak takhle velká je malá surikata. Jasně. Jak fungují v rámci společenství? Rozrůstá se ta skupina nějakým způsobem do nekonečna, nebo se nějakým způsobem rozdělují? No, naše surikata je úplně, jak už jsem říkala, úžasná mamina. Když jsme jich tady měli naposledy 19, tak jsme zjistili, že mamina přestává být březí a začala rodit až v případě, že jsme už jich, my jsme jich pak 5 odvezli a ona v Turanu byla březí a tu skupinu doplnila, takže ona si to reguluje sama. Jasně, další otázka, jak dlouho žije surikata, jsme tady říkali. Jak jdou ty nory a chodby hluboko, daleko, nemáte strach, že utečou? Rozhodně neutečou, protože ten výběh je podbetonovaný a ten písek je v tom, je to vlastně taková veliká vana ten výběh, takže ten písek je v ní, takže pronorovat úplně ven se nemůžou, ale opravdu ty chodbičky jsou až na dno. Bývají tam různý spižírny a vlastně jakoby porodní pokojíček a pro mláďata, všechny se vlezou a krásně tam loží. Super, díky. Někdo se ptal, jestli se dokáží podhrabat z výběhu, takže nedokáží. Žije otec s rodinou? Ano. Kolik času denně prospí? Oni prakticky spí snad jenom v noci. Tady přes celý den je tady rušno. Otázka typu zvyknou si na někoho, takže si nechají i chovat v náručí, to nebudeme brát vůbec vážně. My tady chováme většinou divoká zvířata, kromě dětské zoo, kde jsou kontaktní domácí, takže to ani snad nebudeme brát vážně. Jaké zvíře je jejich hlavní nepřítel ve volné přírodě? Já bych řekla, že had. Dobře. Zdraví nás Libuška, děkujeme, taky zdravíme. Odkud nám přijeli naše surikaty? No, já vím, že ta samička je, myslím, z Polska, nebo vlastně ta mamina. A ti dva samečci, ty vůbec nevím, odkud nám přijeli. Uh-huh. A ostatní jsou vlastně naši. Celé Evropy. Vyměňujete ten písek jednou za čas, aspoň? Vyměňujeme pravidelně. Vidíte, že celou dobu by tam určitě zůstat, takhle najednou nemohl. Kolik let je nejmladší surikatě, kterou chováte ve vaší zoo? Necelý 2 měsíce. Necelý 2 měsíce, přesně tak, máme 3 prcky teďka aktuálně. Stalo se někdy, že vám hodili návštěvníci do jejich výběhu něco surikatám nebezpečného? Ono prakticky nebezpečné je všechno, co tam nemá být, ale už se mi stalo, že tam ležela plastová kreditka a většinou teda mě víc, tohle mě ani tak nevadilo, ale surikaty si toho nevšímali. Spíš mě vadí, když tam se třeba válí kus rohlíku nebo piškotky. Hmm. Na to můžu dávat otázku, čím je krmíme, co všechno dostávají? Dostávají vlastně hodně hmyzu, hlavně když tam jsou mláďata. A pak teda kuřátka, myšičky,
a samozřejmě nějakou zeleninku, ovoce dostávají. Většinou úplně nejradši mají banán samozřejmě a hrozny třeba mají rádi. Tady dotaz, jestli se surikatama budeme mít i hrabáče, tak toho, pokud já vím, v dohledné době přivez, žádného neplánujeme. Že ne, asi Kláry. Já o tom taky nevím. Bylo by to hezký, že? Děkujeme za všechny reakce, které tam máme. Ahoj Klárko, podařilo se ti dnes na počítači 16. Zdraví Pavlínka ze Tohradu. Samozřejmě, všechny jsou tady. Ano, máme je, dívali jsme se radši, ano, ostatně děláme to každý den. Stalo se někdy, že se do výběhu dostal nějaký dravec či predátor, který si je vyhledl za potravu? No, myslím, že dvakrát za celou éru, co chováme surikaty, se to stalo. Oni teda samozřejmě mají toho, abych řekla pravdu, špicla, který tam sedí a hlídá, ale stalo se, že byly dvakrát sloveny. Dvě. Mhm. Další otázka. Líbí se jim sníh? Nelíbí, oni ho neznají. Oni jsou přes celou zimu vlastně zavření. Přesně tak, máme tady vnitřní ubikaci, která teďka v tom záběru není vidět, ale je tady, kde přečkávají zimu. Když surikata porodí svá mláďata, tak se tak děje v těch úkrytech pod povrchem? Je možné je to nějak kontrolovat? Nebo před porodem nějak samici oddělíte na speciální pokojíček v úvozovkách? No, ona chodí rodit dovnitř, kde máme vlastně umělé nory, do kterých se dá samozřejmě nahlídnout kdykoliv. A u těch surikat je to právě úplně bezva, protože na celé té skupině člověk pozná, že se něco děje, protože jak třeba tady každý den procházím, tak oni za mnou běží samozřejmě. A v ten den, když se narodí mláďata, tak není jediná surikata ve výběhu a všechny jsou v té noře a hlídají vlastně miminka. Takže okamžitě víme, že se máme jít podívat do bedinky, která, oni to mají tak jako průchozí, mají tam dvě bedny spojené chodbičkou a kamkoliv tam, kterákoliv ta část se dá vlastně otevřít a zkontrolovat mláďata. Odkud bereme to krmení? Cvrčky podobně a tak dále? To kupujeme většinu, máme to centrální přípravný krmiv, která tady zaváží celou zoo a kolegové chystají to nejlepší, co seženou. Jak je naháníme do zimní části, abyste je tam mohli zavřít? Oni odejdou sami. Oni odejdou sami, přeci jenom jsou zvyklé na teplo. Super, super, co tady máme dál. Potřebují nějaký speciální písek? Ne, je to obyčejný písek. Jinak surikat máme 16, to jsme říkali. Kolik let se dožívají surikaty, to už neříkali, že? Říkali. Tak to zopakuj, Kláry, prosím. 15 až 20. Do kolika centimetrů skočí? To jsme nikdy neskoušeli, že? Oni prakticky moc neskáčou. Oni spíš jenom takhle šplhají. A šplhat umí teda dokonale, po všem. Ale skákat jsem je neviděl. Já se přiznám, že taky ne. Nějaký výrazný prvek, aby šla poznat samice od samce, takže tady někdo ptá na pohlavní dimorfismus? Jasně, když se postaví na zadní, tak u samičky vidíte jasně vlastně cecíky a u samečka tu spodní část, zvané varlátka. Ano, takže něco podobného, jak u lidí musí se postavit. Přirozený nepřítel jsme říkali. Tak, super. Většina těch otázek, co tady je, tak už byla zodpovězená, takže klidně se můžete podívat případně na záznam. A to je krásná otázka. Zdravíme, rodila se mláďatka jedna k jedné, alebo je například viac samiček, alebo samčekou? Jestli je to, i když se narodí mláďata, jak je to s pohlavím? Aha, jestli to bývá vyrovnané, nebo je víc kluků, nebo holek? No, to bývá naprosto vyrovnaný. Když máme 4 mláďata, tak skoro většinou je pravidlo, že máme 2 holky, 2 kluky. Super. Umí surikaty plavat? Podle mě ne. Ani jsme to neskoušeli. To asi by to zvládli, ale na poušti moc té vody není na plavání. Ale vodičku samozřejmě mají rádi, rádi jako by pijí, že jo. Jinak děkujeme za všechna přání, děkujeme za ně, moc si vážíme toho, že se díváte. Kdybyste nám nějakým způsobem chtěli pomoci, tak aktuálně můžete adoptovat zvíře. Třeba klidně i surikaty, to zvládnete klidně z pohodlí domova, stačí se podívat k nám na web. Případně potom, až otevřeme, tak přijít nebo si udělat firemní poradu ve VIP zóně u nás. No tak teďka jste viděli, že trošku vyskočí a není to kdo ví co. Co bude příště za zvíře? V pondělí bude přímý přenos od sobů a na úterý chystáme komentko bývákové u tapíru.
Dáry, jak je to ve volné přírodě? Ubývají, přibývají, jak moc jsou ohrožené? Podle mě tam je to standardně pořád stejný. Tam jsou vlastně ty skupiny různý, těch surikát a oni se jako snadno množí, takže si myslím, že není problém se surikátama. Tady otázka, jestli se dožívají stejného věku jako ve volné přírodě. Určitě jo. A kolikrát i vyššího samozřejmě, vyššího, no. Protože tady nemají přirozené nepřátele, mají dostatek potravy a když jim něco je, tak můžeme zavolat našeho pana skvělého veterináře, takže zdravíme doktora Mazánka, pokud se dívá. Mají svého oblíbeného ošetřovatele, ošetřovatelku? Oni mají svůj oblíbený kyblíček s krmením, ano. To si myslím, že je to jednoznačný. Ale samozřejmě nás poznávají, já myslím, že každý, kdo jde v zeleným, tak je potenciální kamarád. A vzbuzuje naděje. Víme, tady je otázka, kolik máte samců a samic, tak to přesně nevíme, protože máme tam mláďata, u kterých jsme ještě nedělali první veterinární prohlídku, takže u těch tří zatím pohlaví neznáme, ale jakmile to bude možné, tak tu prohlídku uděláme a určitě vám na sociálních sítích, jak na Facebooku, jestli máme vidět. Je mamina, jinak jsou tam sami samci a ty malí teda nevíme. Takže hodně třeba musíme. Jedna baba a celý to řídí, to vidíte, že velmi dobře. Jaký mají vztah s lidmi? Couvají, když s ním jdete čelem. Jakmile se otočíte zády, tak vám vysí na zadku. Jinak, přátelé, my tady propagujeme ochranu přírody, záchranu jednotlivých druhů, takže otázky typu, kolik stojí surikata, to si zkuste vygooglit, na to tady s dovolením. Pokud se nebudete zlobit, odpovídat nebudeme. Jak dávají najevo, že je na blízku nebezpečí? Takovým štěkáním varovným. Které je teda poměrně pronikavé, musím říct. Může být a surikata také agresivní? Určitě může, tady jakoby ve skupině na sebe třeba moc nebývají, ale teď nedělá se to, ale kdyby náhodou byla třeba surikata flaškou odchovaná, tak potom bývá hodně zlá. Přesně tak, ale to neděláme. Tak jeden dotaz z Facebooku. Necháváme si všechna mláďata? Rozhodně ne. Všechny je stačíme udávat do jiných zahrad. Jak se odchytávají surikaty na veterinární prohlídku? No, je to... No, Kláry, popiš nám to. Všechny je zaženeme dovnitř, do toho domečku, kde máme menší prostor na honění. A pak prostě každý má vlastní síťku a chytáme, no. Je to opravdu rodeo vždycky. A čím víc jich je, tím je to rodeo srandovnější. Jestli umí rychle běhat a jakou rychlostí? Umí rychle běhat hodně, ale jakou rychlostí to To jsme neměřili, že? Mm-mm. Jak to máte s očkováním? Pravidelné očkování jednoročně. Přesně tak. To se dělá i při té první veterinární prohlídce, samozřejmě, kdy se tomu mláděti dává i čip, abychom je pak mezi sebou poznali. Stalo se vám někdy, že by někomu něco udělali? Myslím asi teda chovatelům, ošetřovatelům. Tak občas nějaký ten zoubek proběhne po prstu, ale oni mají ty zoubky naštěstí celkem malý, takže není to tak zlý. Super. Proti čemu je očkujete? Je to normálně tak, to je ta klasika, jak kombinace, jak přesně propsa. Tak. Jak ty prohlídky veterinární snášejí? No, a jak často se dělají? Moc se jim to nelíbí, no. Bývá to, když není problém, tak vlastně se chytá jenom na to očkování, anebo při vlastně určování pohlaví mláďat. A většinou ani nemusíme chytat všechny, ono stačí jenom trošku, ale samozřejmě před náma utíkají a vůbec se jim to nelíbí, no. Přesně tak, děláme to jenom, když je to opravdu nezbytně nutné. Je to stres jak pro něj, i pro nás, takže se tomu snažíme vyhnout, pokud to jde. Ale někdy je to samozřejmě nezbytné, například když potom ještě do toho klárku možná chytáme na transport, samozřejmě, tak to je taky potřeba. Mm-hmm. Tak máme nějaký dotaz nezodpovězený na Facebooku, nevypadá to, tam už se dívají, tak já se mrknu ještě sem. Utekly nám někdy surikaty, Kláry? Já si to nevybavuju, že ne? No tak teď jsem zvědavej. Umí brečet? No, slzy neroní, ale umí teda protivně křičet, když se jim něco nelíbí. Tak jestli tady dotaz, jestli teďka někdo hlídají, když papají. Střídavě, ale ano. Viděli jsme to tady, nevím, jestli to bylo vidět na těch záběrech.
ale je tam jeden za tím pařezem je přesně tak jeden velký kamen, na který si vylezou a tam hlídají. Jaké počasí mají nejraději? Samozřejmě léto, sluníčko, teplo. Tak. Aha, tak tady máme skvělý dotaz. Jaká zvířata už utekla? No tak to si vemu já na starosti, to vím náhodou naprosto přesně. Letos máme zatím 4 vlky arktické, které jsme podchytili, zachytili, uspali a vrátili už v rámci areálu v době, kdy tady nebyli žádní lidé, a to jsme vás informovali, takže o tom byste, doufáme, měli vědět, ale ještě nikdo tady nebyl. Tak otázka, to jsou koaly? Ne, to nejsou koaly. Kolikrát za den spí? Já si myslím, že skoro vůbec, až přes noc. Jak si určují, kdo bude hlídat? To nevím, to jim rozhodí ta jejich maminka šéfka. Vlastně tak, to jsme říkali, že tam tu hlavní roli má ta dominantní samice. Mají drápky, Kláry? Mají, ostrý, takový hodně dlouhý. Ano. Ono vlastně surikata je český hrabačka. Přesně tak, je to hrabačka. Jestli lze adoptovat, ano, máme na to speciální sekci na webu, kde to můžete vyplnit i z domova formulář. My se postaráme o zbytek a budeme moc rádi, pokud nás aspoň tímhle způsobem v téhle době podpoříte. Moc si toho vážíme, děkujeme moc. Tak, co tu máme dál? Tak, potravu tu jsme zmiňovali, co všechno si dávají, nedávají. Jaké mají nepřítele, to jsme taky zmiňovali, tak se pak když tak můžete mrknout. Brousí si drápy, Kláry? Oni spíš pořád je mají nabroušený, protože pořád hrabou. Jasně tak. Neustále permanenci. Dokážou se naštvat? Dokážou. A dají to pěkně najevo, začnou štěkat a hrozně kyčet. Tak ona to Klárka říkala už na začátku, oni sice vypadají děsně roztomile, ale pořád jsou to šelmičky. Se vším, co k tomu patří. Jsou čistotní? Jsou velice, mají záchodky, které se dají jednou denně uklidit a opravdu nemají, abych tak řekla, natentováno všude, ale mají opravdu krásné záchodečky. Takže čistota veliká. Pokud se někdo dívá z Ostravy, tak to vůbec nevadí, Davide, rádi vás tu vidíme. Jak často do roka mají mláďata? No, naše mamina je expertka, takže ona i 4x do roka zvládá. To jsme zodpověděli dotaz na Facebooku. Kdy se určí, že chcou pářit? Dávají to najevo? Nedávají, oni se prostě spolu zašijou a prostě se páří. Je pořád jedna matka, nebo jaké je nástupnictví? Je pořád jedna matka, protože oni jsou vlastně rodina, ona ta příroda ví, co dělá, takže opravdu tam je vedoucí ta mamina a ta prostě jako jediná rodí, jediná. A u nás velmi často, Kláry, že? A u nás velmi často. Prožívají nějak, když někdo chybí, uhyne nebo odjede do jiné zoo? Ani ne, jich je pořád hodně. Kolik mláďat? Máme teďka lekci matematiky. Má jedna samice za celý život? Tak to teda netuším. Ono totiž to je variabilní, že jo? Ona může mít 2 až 6 mláďat, takže to taky určuje hodně. Takže těžko říct, no. Do roka jsme měli klidně i 20 mláďat. Poprali se někdy tak, že tekla krev nebo byli agresivní mezi sebou? Určitě, určitě. Několikrát se nám poprali. Hlavně ze začátku to bylo, když právě ti dva samci bojovali o přízeň té samičky, co tady byla jediná, tak hodně si oni se většinou koušou do tváří, takže měli hodně tvářičky pokousaný, no. A nakonec to zvládli. Všechno dopadlo, jak mělo. Super, tak já ještě jenom připomenu, že zítra, to znamená v neděli 12. dubna, se od rána můžete těšit ve stories na Instagramu na zážitek z toho, co všechno obnáší práce chovatele žiraf. Pokud si pamatujete Frantu Ptáčka z minulého obývákového komentovaného krmení, tak právě on vás provede celým svým dnem a ukáže vám, co všechno dělá. V pondělí máme Velikonoce, tak budeme mít přímý přenos od sobů, protože to dává smysl, tak jsme to tak krásně vymysleli. A potom v úterý by mělo být obývákové komentované krmení u tapíru.
Tak už tady zase máme nějaké otázky. Daniela Vondrákovic, zdravíme mamku Klárku. Díky. Jestli tento záznam bude ke zhlédnutí, ano. Dáme to jak na Facebook, tam by ten záznam měl víc přímého přenosu, tak na Instagramu, bude ve stories a potom to nahráme i na IGTV, takže se můžete podívat. A s největší pravděpodobností to hodíme i na YouTube a potom na web. Jak dlouho už chováme surikaty tady v Brně? To bude hodně dlouho, Kláry, věc. No, historii úplně si nepamatuju. Jsou tady 12 let a už tady nějaká skupina byla nějakou dobu. A vlastně tady tahle skupina, ta je tady 2 roky. Přímo tahle. Předtím samozřejmě bylo těch skupin víc. Mívají ostatní samičky říji, když rodit může jen dominantní samička? Já myslím, že do říje vůbec nechodí. A víc my tady máme o tom samý samce. Dostanou zvířátka něco na Velikonoce? Ano, dostanou, kromě krmení. Tak i loni jsme jim připravovali speciální velikonoční enrichment. Můžete se podívat určitě do videí na Facebooku, tam to najdete. Třeba na Sálové si pamatuju, dostali krásná vajíčka, se kterými si krásně hráli, takže se můžete podívat a letos bude zřejmě něco podobného. Co se týká délky ocásků, to už jsme zodpovídali, takže to se pak můžete podívat když tak ze záznamu. Klárčina pozice, tady se jmenuje chovatel. Jsi chovatelka, Kláry, že jo? Ano. Je to tak. My toto tady máme udělané tak, že tu máme chovatele, ošetřovatele. Chovatel to je takovej senior chovatel a ošetřovatel je takovej junior chovatel, by se dalo říct. Je to tak, Kláry, viď? Nevymýšlím si úplně. Asi úplně ne. Úplně ne, jenom trošku. Umí něco, co ostatní zvířata ne? Výborně hrabat. Nevím, oni všechno dohání tou roztomilostí, hlavně ty mláďata teda, no. To asi umí ale každý mládě, takže nevím. To vždycky. Super, tak mrkne na Facebook, jestli tam máme nějaký nezodpovězený dotaz. Chtělo by to přiblížit, to asi bohužel nezvládneme, protože na Facebooku nám to jde z GoPro, takže tam to není úplně jednoduchý, ne-li nemožný. Máme pojmenované, to se můžete podívat na začátku, tam jsme to říkali. Jak dlouho obydvají, Kláry? Než to sní. Přesně. Vidíte, že teďka uběhlo nějakých zhruba 27-28 minut a už je skoro po všem, takže dneska to může být nějaká půl hodinka. Jasně. Proč panáčkuje? Protože je zvědavá. Některá hlídá, panáčkuje. A oni se tak i rozhlíží, oni rádi na těch zadních, protože samozřejmě dál vidí. Umí hrabat i mládě? Umí. Krásně. Jak jim dáváte enrichment mimo Velikonoce? No, tak často dostávají takovou nějakou trubku, kterou můžou prolízat. Občas dostanou krabici, ve které je třeba dřevitá vlna a v tom nějaký kuřátko schovaný. Na Halloweena vlastně měli dýni vydlabanou s myšičkama. To se hodně osvědčilo, protože opravdu tím krásně prolízali a hledali. A teď máme teda v plánu ještě jedno, co jim necháme udělat, a to se necháme jako překvapku, když se přijdete podívat. Surprise, takže uděláme, až přijdou lidi a všem to ukážem. Jo, ty enrichmenty neděláme jenom, když je nějaký svátek nebo něco podobného, ale děláme to pravidelně, nepravidelně a velmi často. Kam dáváme surikaty? Do ostatních zoo. Tak. Můžou zaútočit na člověka? Asi můžou, ale není jim to nic platný. No. Jako kousnutí je nepříjemný, ale není to nic smrtelného. Odkud pochází surikaty? Z pouště Kalahari. Ano. Jsme říkali na začátku. Perfektní. Na Facebooku. Nám se teda pomalu blíží půl hodinka, my vám moc děkujeme za pozornost. Připomínám, že zítra ve stories na Instagramu Den chovatele žiraf v pondělí v 10 hodin dopoledne bude přímý přenos od sobů bez komentka, ale s komentkem v úterý ve 14 hodin obývákové komentované krmení. Tentokrát bude velmi speciální, máte se opravdu na co těšit, bude ve 14 hodin u tapíru. Děkujeme za všechny hezké reakce.
Mějte se krásně, zvládněte nějak to období, které teď je, pevné zdraví, užijte si Velikonoce, pokud to půjde, a mějte se krásně. Díky moc, ahoj.